Máme dobro v krvi. Podcast Mezigeneračního a dobrovolnického centra Totem. Sešel jsem se v Totemu s paní ředitelkou Vlastou Pfeifferlíkovou. Totem, pokud nevíte a pokud slyšíte tenhle podcast jako úplně první díl, tak je Mezigenerační a dobrovolnické centrum v Plzni. Má několik tykadel po celé Plzni a centrálu v Bolevci. Teď sedíme právě v ředitelně. A budeme se bavit mimo jiné o Mezinárodním dni dobrovolníků. Ale než se k němu dostanu, tak paní Vlastu Pfeifferlíkovou trošku vyspovídám, co se týče dobrovolnictví, protože i ředitelka musela někdy začínat jako dobrovolník, nebo se pletu? No asi ne, já jsem jako vlastně byla dobrovolníkem z duše, už od nějakých svých 12 let, ale to, že vlastně je dobrovolnictví tak, jak ho vnímám dneska, tak jsem vlastně zjistila, až když jsem nastoupila jako ředitelka do Totemu a začala jsem se víc věnovat dobrovolnictví v sociálních službách, v kultuře a vlastně tam, kam teď vysíláme dobrovolníky. Ale vedla jsem skauty dlouhá léta, turistický oddíl, pracovala jsem s dětma a vždycky jsem vlastně jako dobrovolník cítila, že to je jakože dobře, když něco dělám, takže to je vlastně jakože dobře. Kde se uplatňují dobrovolníci z Totemu nejčastěji? V jakých oblastech? Můžeme to říct? Tak my máme asi nejvíc vlastně dobrovolníků v rámci takových jako těch sociálních služeb. To znamená jednak organizace sociálních služeb, které využívají vlastně dobrovolnickou práci, ale hodně vlastně docházejí dobrovolníci i do rodin a řeší tam problémy. A dřív to bylo do rodin, kde byly u dětí nějaké problémy, ale teď vlastně od jara 2020 tak dochází naši dobrovolníci i do seniorských domácností, kde žije někdo osamělý. Takže ponejvíce v té sociální oblasti. Můžeme říct, že dobrovolníků je dostatek, anebo naopak nedostatek? No, vždycky těch potřebných je víc, ale já jsem hrozně pyšná na to. My vlastně v současné době máme víc než 500 dobrovolníků, které vysíláme a skutečně aktivně pracují. Takže dobrovolníků je vlastně hodně, ale přesto si troufám říct, že těch potřebných je vždycky víc. Děkuju za to číslo. Ta 500 to už je skutečně něco znamenitého. My bychom teď mohli prostřednictvím tohoto dílu podcastu Máme dobro v krvi těm dobrovolníkům poděkovat nebo něco jim vzkázat. Co by to bylo? No, já rozhodně poděkování a hrozně si vážím toho, že v té době, kdy vlastně dneska už tak jako cítíme únavu a často demotivaci k čemukoliv, tak pořád přicházejí noví a noví dobrovolníci. Já jsem dneska zasmluvňovala 4 nové dobrovolníky a všichni jdou vlastně do té služby, do rodin nebo do organizace, kde fakt na ně ti potřební čekají. Takže mám z toho moc velkou radost a hrozně si vážím toho, že dokážou najít v tom svém programu a ve svém srdci kus prostě energie, času a laskavosti k tomu nabídnout tu ruku někomu druhému. Moc za to děkuju. Máme dobro v krvi. Scházíme se, jak už jsem řekl v úvodu, u příležitosti Mezinárodního dne dobrovolníků. Každý rok to přichází 5. prosince, to už je tradice. A vy tady něco málo chystáte s Totemem, co se týče příštího roku, začátku příštího roku. Už můžeme udělat možná vyhlídku nebo takovou ochutnávku toho, co se tady bude na jaře dít. No, my jsme se vlastně stali v květnu 2020 regionálním dobrovolnickým centrem, které pracuje v rámci projektu Rozvoj dobrovolnictví v České republice, koordinuje nebo realizuje ten projekt Ministerstvo vnitra a my ho chceme vlastně ukončit takovou slavností. A rádi bychom uspořádali, a uspořádáme dny dobrovolnictví v Plzeňském kraji s takovým motem Jak chutná dobrovolnictví. Budou to 2 dny, bude se to konat v depu a bude tam spousta zajímavých vlastně věcí, výstava o dobrovolnictví, bude tam tržnice organizací, které využívají dobrovolnické služby, bude tam konference odborná, bude tam program pro studenty, kdy studenti budou předávat a sdílet svoje zkušenosti z dobrovolnických projektu zase pro studenty jiných škol, bude tam program pro děti. Bude to vlastně jako taková oslava dobrovolnictví a moc se na to těším. Předpokládám, že většina programu toho festivalu nebo toho dvoudenního setkání dobrovolníků bude pro veřejnost, je to tak? Ano, ano, celé to bude pro veřejnost. Kdy to bude? Bude to 18. března, to je pátek, tam proběhne ta konference, výstava, budou ty programy pro studenty, pro děti,
Prostě to bude celý den a pak v sobotu následně bude tržnice a bude zase paralelně s tím depo pořádat nějaký food festival, takže tam bude moc přijít jednak si ochutnat dobrovolnictví, ale jednak taky nějakou dobrotu. Kdyby nás teď poslouchal někdo, kdo o dobrovolnictví uvažuje, že by se třeba do aktivit totemu jakkoliv zapojil, existuje nějaký návod, co má udělat, kam má přijít, kam zavolat? Jaké jsou první kroky? Úplně nejjednodušší je podívat se na stránky totemu. Tam jsou i různé nabídky, kam třeba teď aktuálně hledáme dobrovolníky, ale jsou tam představené i organizace, se kterými spolupracujeme a je tam už rovnou jakoby registrační takový mini formulář a ten se dostane ke mně do schránky poštovní a na základě vlastně toho zájmu já pak oslovím, setkáme se, vybereme ten ideální vlastně tu ideální možnost, jak zaangažovat člověka do dobrovolnictví a pak už ho tak jako provázím, toho člověka, tou dobrovolnickou službou. Dovedu si představit, že největší problém nebo nejčastější výmluva může být, na to nebudu mít čas. Může si dobrovolník určit, co a kdy pro to ten bude dělat, nebo jak to funguje? Určitě, je to dobrovolnický čas, čili ho dávám jakože z dobré duše, takže já si řídím, jestli tak ideálně nebo tak jako standardně se dává 2 až 3 hodiny týdně, což je takový to 1,5 dne. A to asi každý dokážeme ve svém diáři vyšetřit, ale když mám ty 2 až 3 hodiny jednou za 14 dní, tak je to taky v pořádku. A zase naopak, já se spíš setkávám s tím, že jsou zájemci o dobrovolnictví překvapení, že stačí jenom tak málo. Takže máme i dobrovolníky, kteří prostě přišli a řekli, hele, já nedělám aktivně jako zaměstnání, ale potřebuju mít nějaký smysl, tak třeba chodí na 5 hodin denně, dokonce tady máme několik dobrovolníků, že prostě chodí každodenně. Ale je to vždycky o tom se domluvit a důležitý je vědět, jak ten člověk vlastně pracuje se svým časem a jak to prostě dokážeme zužitkovat i v rámci toho dobrovolnictví. Máme dobro v krvi. Ještě poslední otázka na tohle téma. Existuje nějaká věková hranice, nějaká bariéra od do? Ne, taky ne. Už jsem zažila několik dobrovolníků, kteří čekali, až jim bude 15 let, protože ze zákona o dobrovolnické službě může být dobrovolníkem až od 15 let člověk, takže dostali tu dobrovolnickou smlouvu vlastně k 15. narozeninám. Ale třeba náš nejstarší dobrovolník má 92 let a chodí číst do školky mateřský. Takže máme fakt jako tu širokou škálu vlastně věkovou. Jsme skončili dokonce i příběhem 92-letého dobrovolníka, to jsme rádi. Ještě jednou děkujeme dobrovolníkům u příležitosti jejich mezinárodního dne, který připadá na 5. prosince. A já moc děkuji za rozhovor pro Totemové rádio, paní ředitelce vlastně Pfeifferlíkové, kteráž to je autorkou v podstatě toho nápadu, že Totem by měl mít vlastní podcast. Mimochodem, jak se ne, vám ne, to... Petra Bláhová. Petra, moje kolegyně Petra. Tak to jo. Ale já bych strašně ráda poděkovala tobě, dobrovolníkovi, který vlastně celý toto Totemové rádio pro nás děláš. Protože je to vlastně jako úžasný. A když je poslouchám ty podcasty, tak vlastně si říkám, jak bohatý život je nejenom v Totemu, ale i v okolí Totemu. A to je vlastně jako úžasný. Tak z toho mám velikou radost. A i když právě to byl Petrin nápad a já jsem si říkala, co to asi tak bude, úplně jsem si to neuměla představit a pak jsem si to tak transformovala do toho rádia, tak vlastně, že to je vlastně úžasná věc. Já děkuji za tahle slova. K tomu to vůbec nemělo směřovat. Měli jsme se bavit o úplně jiných tématech, která ale už taky zazněla. Takže já děkuji za rozhovor a naslyšenou. Já moc děkuji, že jsi tu se mnou byl. Poslouchat nás můžete na www.totemplzeň.cz, na Spotify i na Apple Podcast a dalších aplikacích.